Pane trenére, gratulace k těsnému, ale asi zaslouženému vítězství v Havířově. Jak jste to viděl vy? Tak, my jsme ten zápas vládli. Dá se říct, po druhou třetinách jsme vedli 2-0. Na začátku třetí třetiny jsme šli dvakrát na trestnou. Takže z druhé přesilovky domáci snížili na 2-1. Pak tam byly ještě závary. Ale myslím si, že potom jsme zase tu hru srovnali a zaslouženě to dotáhli do 3 bodů pro nás. Jak zápas s Jihlavou, tak dneska zápas za Havířovem jsme museli bodovat, aby jsme se udrželi ve hře o 10. Takže my ještě žijeme, takže máme ještě 2 kola před koncem a jsme rádi, že máme ještě o co hrát a popereme se o to, aby jsme se o to před kola play-off dostali. Vy jste to řekl svým způsobem hrozně dobře, ještě žijete. 2 kola před koncem, teď to vaše mužstvo výsledkově šlape. Tohle byla vůbec první výhra za plný počet bodů na hřištích soupeřů od 18. listopadu, to znamená po 3 měsících. Hraje to mužstvo pod tlakem tak dobře? Tak pod tlakem mužstvo ví, že nemůžeme zaváhat, jak si zaváháme, tak je konec hry. Takže je dobře, že jsme to zvládli a se můžeme chystat na další domácí zápas a jsme pořád ve hře. Čím to bylo způsobeno, že vlastně několikanásobný semifinalista posledních let této soutěže byl takhle dole? Když jste tady hráli naposledy, tak třeba speciálně na hřištích soupeřů, tam jste byli druzí z celé ligy, pak přišla ta šílená skoro 3měsíční série. Tak samozřejmě náš tým nemá takovou kvalitu, jako mýval roky předtím a ty kluci, kteří za nás hrajou, se ten hokej učí, ale samozřejmě každým zápasem jsou lepší a lepší. Takže my bojujeme o předkolo playoff a pro nás to je, jako kdyby to v loni jsme bojovali o semifinále. Takže my se do toho předkola chceme dostat a děláme pro to maximum. Takže uvidíme, jestli se nám to po 52. kole podaří. Poslední věc, ono se říká takové nepsané pravidlo lidové, že když nedáte přesilovku 5-3, tak se většinou nevyhrává. Vy jste tam měli vlastně skoro 2 minuty 5-3. Co se vám tou dobou honilo hlavu za nerozhodného stavu 0-0? Tak tam to bylo minutu 33, jsme hráli 5-3 a góla jsme nedali. Měli jsme tam 2 nebezpečné střely. Samozřejmě, když se dá člověk nebo mužstvo 5-3, tak je to potom hodně těžký. A většinou to pravidlo takový je, že to mužstvo nevyhraje, ale dneska to neplatilo, my jsme za to rádi a pro nás bylo důležité, že jsme na konci druhé třetiny odskočili domácímu týmu a šli jsme do kabin 7 gólama.